Takže ahoj lidi, já jsem Martin z kanálu Velebele Family a dneska si zahrajeme Romanem Five Nights at Freddy's 3. Tahle hra už hodně dlouho pobíhá po netě a já jsem si řekl, že si ji zahraju. Už jsem ji jednou vyhrál. Tak jsou vidět z toho svědčí po druhé. A nemám tady zasnuto. Kdybych měl zasnuto, tak by to vypadalo takhle. Mám rozsvíceno. Ale tady tohleto světlo mi vypadla baterka. Praskla mi tam žárovka, takže tak. Je to dost nahlas, protože jsem si neslyšel zvuky. Takže já si budu mít sundaný sluchátka. Ale není to jako, že se bojím, jenom abyste to pochopili. Tak jo. Load game. Jak vidíte, tak už jsem to měl nahraný trošku, no. Ale já to nechci mít nahraný, takže F2 restartuju hru bez toho, ani bych to vypínal. Tyjo, mě tady překáže ten kabel. Takže dáme new game. Jednoduše. Fazbear's Fright, the horror attraction, local amusement park is getting ready to scare your socks off with a new attraction based on the dobře. Bla bla bla, Freddy Fazbear's Pizza, bla bla bla, pokračování bla bla bla, jdeme na to. Tyjo, ale takhle, jak se nekoukám, tak to světlo, to docela zlepšilo. Kdybych to otočil takhle, tak jdeme docela bordel, tam musíte koukat nějak. Takhle je to lepší. Au. Jasně. První noc vám střihnu. Bum. Jej. Máme to. Jej. Cutejte. OK. Takže. Tady nám to řekne, co máme dělat. Ještě trošku dolů musím jít. BBDBE klik. To mám tady někde nakreslený. Tady ničím. Tady demolovat. Tak prostě levá horní, levá dolní, pravá horní. Tak levá, pravá. Levá, pravá. Levá, pravá. Levá, pravá. Úplně easy peasy, jo. Levá, pravá. Levá, pravá. Levá, pravá.
Je to jednoduchý. Ale já jsem takový ten luzřík, co se to musí napsat. Levá, prava. Levá, pravo, koupíme si rohlíky u chlebana. Takže jsem zpět a mluvám se za střih. Ten střih byl kvůli tomu, že mi to celý spadlo. Ale uložilo se to, takže máme noc 2. OK. Teď už se něco bude dít. Kde je? Tady je. Tak půjde sem. Tady seš. Já tě vidím. Vyzdíš? Bum. Krásný voko máš. Dej mi guláš. Za to, že krásné oči máš. A proč jíš můj guláš? A Dan. Krásné oči máš. A proč jíš můj guláš? Já mám rád gulášky. Koupím je u lékařky. Je to divný, protože lékařka prodává léky. Já kupuju velký guvno z hypotéky. Je to super, protože mám hodně peněz. Nemám. Chleba s čokoládou, chleba s čokoládou, chleba s čokoládou, chleba. Takže tak. Ježiš, já jsem takovej debil. Jestli se to teďka laguje, protože mě se to laguje, tak se vám omlouvám. Můj mobil už taky není úplně novej. Hej! Nega. Prkna. Jenom se prkna. Furt se seká, ježiši. Co s tím já udělám? No pekáč zadělám. Jahle super. Hej, já tě tady vidím. Nečum na mě. Nečum. No vyzdíš. Uděláme jenom druhou noc, já už na to jinak nemám moc nervy. Duc. Vyzdíš. Vím, Fára Sambambára. Se mi nelíbí, to fuj. To hnuj. S čokoládovou polevou třeba. To byl Balloon Boy. To jsem se mu vyhnul. To pohni se trošku. Ty nega. Tady seš, já tě kroužkuju tě. Nebo ne. My tě vidíme, my tě šníme. Nebo ne. Takže, teďka je tady, já nejde, protože je tady. Je tady a náznak mojí demence je to tady. Taky. A ježiš. Ty máš problém s tím, že máš furt nějaký audio adory. Ti to, ježiši, koupil u Číňanů, že ti to furt erroruje, bože můj. Ježiši! Martinová chytrost. Kliknul na reboot. A teď tady bude čekat 4 hodiny, než se to celý rebootne, ale je to úplně na nic, protože už to rebootovaný má. A teďka ho nenajdu, bože můj. Kde je?
Hele, jestli umřu, tak už nemám nervy to natáčet tohle. A dobrý. Je to všechno v pohodě. Dokud neodejde z tady těch dvou mých oblíbených kamer. Já tě zase vidím. Já tě vyzdím. Čus. Dobře. Já to tam musím zremixovat nějak. Zase uvidíte teď. Nigga. Where are you, nigga? Ale jako fakt. Are you kidding me right now? Já tě tam vidím. Já tě tam viděl. Kdo ho neviděl, tak je asi slepej. Ale že jo, já mám 4 oči. Jo, Photoshop. Hele, už je 5 hodin. To bychom už mohli nějak zakončit, tak nějak. Jo, určitě jo. Jo! Dobře. Takže tohle už by mohlo možná být 6 hodin, tak dělej! Nemám rád tyhle hodiny, jsou nějak takže máme minihru. A já jdu špatně. Víš, že se neudělá BBDB klik. No, tak asi... 4 cupcakey. Hele, to bych vám ještě v rychlosti mohl ukázat tuhle minihru, ale už jsem neudělal tam tu. Hele, já vám ji v rychlosti ukážu, jo. Buďte bystrý zrak a koukejte se po těch cupcakech. OK? OK. So just do it. Takže ukážu vám, kde jsou, buď, anebo se teda podívejte. Budete se koukat a můžete říct, kde jsou, si sami pro sebe, vypnout si zvuk, a říkat si tady. Tady vidíte moji myš, krásnou myš, že ano? No. Tak si to říkat můžete stejně, no. Hele, čus Freddy. Jsi trošku rozebraný, ne? Ježiši, jasně, teďka na mě půjdeš, co? Já jsem to lagnul. Ty bogo, já jsem se dostal tam už. A on tam na mě vyšel jakože... Jo, Scotté, s tady tímhletím už jsem našel pár víc bugů, no. OK, tak já vám rychle ukážu, kde jsou ty cupcakey a... No. Vím, že jeden je tady. Ne, špatně. Tady. Ne, kde je tam ten room? Tady je jeden. Takže možná, když jsem tam to neudělal, ne, jsou tady, super. Takže tady jeden. Oni mají takový světelkující oči. Ale stejně jdou blbě vidět. Druhý, jsou 4 taky. Třetí. 4. Takže nás to dá do téhle minihry. Ale o tom už jindy. Čau! You've gotta know that nothing lasts forever.